začínáme mít velký problém. Nějaká chyba na designu tady je. Piano Black je všude stejný. Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dneska z České republiky. Kupující mě poprosil, jestli bych nenatočil o tomhle autě video. A já jsem se s prodávajícím domluvil, že je to možný, že s ním nemají vůbec žádný problém, takže výjimečně něco z České republiky. Ano, zabývám se prověřováním ojetých vozidel jak v České republice, tak v zahraničí. Primárně moje práce je o prověřování, o kontrolách, ne o videích. Videa točím pouze jako nějaký doplněk k mé práci a zároveň, abyste se mohli sami podívat, za prvé, jak to dělám, a za druhé třeba načerpali nějaké inspirace, jak si kontrolovat auta zlehka sami. Nechci říct úplně, protože všechny věci do videí nedávám a zároveň podotýkám, je potřeba k tomu prověřování mít nějaké zkušenosti. Dneska si ukážeme zajímavý auto a já jsem zvědav, jak to vlastně celý dopadne, tak pojďme na to. Tak se to v původním videu viděli. Dneska si budeme prověřovat ojetou QX Seat s benzínovým motorem 1.6 se 150 kW. Ano, mám trošku respekt z toho výkonu, protože co si budeme povídat, 150 kW na 1.6 je přece jenom poměrně dost. Na druhou stranu zkušenosti s těmito motory mám a musím říct, že fungují poměrně velmi dobře. Jediný, co je potřeba počítat, se spotřebou okolo 8-9 litrů, má to přece jenom trošku vyšší spotřebu. Auto má na je to 13 000 km, takže zánovní kousek, ale znáte to, jak to občas chodí u těch zánovních kousků, někdy to odpovídá, někdy prostě ne. Zatím pocit z toho auta mám velice dobrý, ale i tak jsem opatrnej, znáte mě. Auto jsem si celý oběhl, veškeré hodnoty laku, měřitelný, jsou původní. Zároveň neviděl jsem, že by některý díl byl sundávaný. Na autě máme zimáky, co se týče kotoučů destiček, tak ty také odpovídají. Vepředu mají trošku nějakou už drobnou hranku, takže spíš bych řekl, že s autem se jezdilo, ale kratší trasy a ne úplně nějaký delší trasy zde asi úplně neproběhly vzhledem k nájezdu. Auto točí z roku 2021. Co se týče kosmetik v interiéru, tak takovým typickým místem odkládací místo na loket, na levých dveřích, jinak musím říct, že opravdu interiér působí velice zachovalým dojmem. Krásný volant, ano, musím designově pochválit Kiu, protože tohle auto je opravdu krásný. A tak bych chtěl pomaličku přejít k té věci, která mě u tohle auta napadla a vlastně chci se s váma o ní podělit. A to je, že já si myslím, že v Evropě začínáme mít velký problém. Jestliže tohle dokáže vyrobit Kia, tak si myslím, že máme opravdu velký problém, protože koncern cenově, vzhledem k nájezdu, vzhledem ke stáří a k nějaký výbavě, cenově se nejsme schopni vůbec k tomuhle autu nějakým způsobem přiblížit nějakými rozumnými cenami. Ano, myslím si, že za podobný auto dáme v téhleté kategorii zhruba o 100 000 korun víc a dostaneme víc. Dostaneme nějakou 1.5 110 kW s vypínáním válců anebo 1.0 TSI? To se schválně ptám, ale chtěl bych slyšet váš názor, co na to říkáte. Vy víte, že já na Kia moc nejsem a že to je auto, který bych si nikdy nekoupil. A to ne kvůli toho, že je to auto špatný, tak se prosím nechytejte zase lidi, kteří milujete Kia. Vůbec to není o tom, že to auto není špatný, že je špatný, ale spíš o tom, že já mám nějaké své vlastní přesvědčení o tom, že prostě tyhle auta já nemám rád prostě. Ne, že nebo nemám rád. Mně ten pocit z těch aut není příjemný. Vy jim někdo bude říkat, nadáváte na Superb, nadáváte na Kiu. Já jsem hrozně specifický člověk a mám pouze pár vozidel, které se mi opravdu líbí a zbytek já bych si osobně nekoupil. Ale třeba časem změním názor. A musím říct, že tohle auto mě opravdu nadchlo. Ale když se zase podíváme, tak prostě opravdu ta levnota v tom vozidle jde poznat. Jak vidíte, tyhle ty ovládací prvky jsou
u těchto vozidel už spousty let, prostě působí to za mě opravdu takovým lacinějším dojmem, ale prostě je to v pořádku, to auto prostě levnější je, takže když působí levněji, je to úplně v pohodě. Sedačky, taky úplně ten design není úplně můj šálek kávy, ale na druhou stranu prostě fakt krásná výbava, hezký auto, ten volant, já vím, zase se budu vyjadřovat k volantům, ale jak jsme se bavili třeba o tom airlineovém volantu, tak tenhle volant třeba mě trošku připomíná ten volant. Máme zde automatickou převodovku a jak říkám, já si totiž trošku myslím, že my budeme v Evropě mít s našimi auty velký problém, protože tyhle auta, ne že se těm evropským začínají podobat jak designem, tak i kvalitou, a myslím si, že bychom se měli probrat, protože o elektromobilitě se radši nebavme, ale vy víte, jak já na to mám názor, ale myslím si, že by bylo fajn nějakým způsobem to začít řešit, protože tyhle auta jsou fakt dobrý, no. Hlavní výhodou tohle auta samozřejmě je to, že je to X-Seat, to znamená, že je to takovej městský crossover, ale zároveň, pozor, je ta jeho barva. Vidíte, že je opravdu krásná, a když se zase podíváme na srovnání s koncernem, tak takováhle barva se používá například u Arteona anebo u Superba, ale prostě v Ki to máte v úvozovkách u obyčejného X-Seata, což zase za mě obrovskou výhodou. Za to jsem ale rád, že aspoň nějaká chyba na designu tady je, a to je bezchlíčkové odemykání a zamykání, který je stejně stále tímhletím způsobem řešený tlačítkem. Ještě mě zajímalo, když jsem se zrovna rozjel a píše mi to, že úroveň pozornosti je vysoká. Jaký máte zkušenosti s hlídáním únavy? Já mám totiž pocit, že když jsem to zažíval u jiných vozidel, tak já mám pocit, že to psalo úplně nesmysly. Když jsem unavený nebyl, tak to psalo, že unavený jsem a podobně. Jaký máte vy s tím zkušenosti? A jak vidíte, tak Piano Black je všude stejný. Ryhy se do něj dělají úplně u každého auta a musím říct, že tohle to je úplně v pohodě, nějak extrémně mi to neruší. Zase klasika, všechno dotykový, když se podíváte, tak zatím to reaguje krásně, ale mám zkušenosti takový, že po letech prostě ty přehnaně vypracovaný palubní počítače a displeje a podobně po nějaký době prostě nefungují úplně tak, jak by měli, zasekávat se to a podobně, a prostě tlačítka, aspoň že tady máme tu hlasitost, to musím za to opravdu pochválit. Tak já mám po jízdě a dívejte se na mě, já se usmívám, já jsem se svezl s tímhle autem a normálně se usmívám. Víte, co je zajímavý? To auto není vůbec špatný. A hlavně co chybí třeba Kamikovi, to auto prostě jede. Ta 1.6 se 150 kW v tomhle autě prostě jede. Ano, u Kamiku budete mít nižší spotřebu a asi takový jako trošku přívětivější infotainment, i když já si to úplně nemyslím, protože já se přiznám, že v těch nových autech já už se prostě ani nevyznám v tom infotainmentu, ale tohle auto prostě je dobrý. Tenhle ten konkrétní kousek, ale zároveň prostě Kia vyrobila dobrý auto. Fakt hezký auto. Co ale upozorňuji, občas s tímhletím motorem nejezdit jenom krátký trasy, je potřeba ho pořádně občas prohnat na nějakou delší cestu, protože se hodně ten motor zakarbonovává a pak vznikají různé technické závady u těchto aut právě tím problémem, tím zakarbonováním, ale jinak je to auto fakt dobrý. Nemá prostě žádnou zásadnější chybu, nějaký drobný kosmetický vady, teďka nám to auto trošku oschlo, takže se podíváme, jak vypadá, co se týče kosmetických vad ještě venku, kapnem si olej, kouknu se na podvozek nějakým způsobem, ale jako to auto je fakt dobrý. Jako musím říct, že jsem fakt nadšený, a jestli se rozhodujete mezi Kamíkem a tímhle autem, jeďte se s tím svíst. A spotřeba, jestli s Kamíkem budete jezdit o 2 litry míň na 100 km, to je sice jako velký argument, ale na druhou stranu, tady ten výkon je. A převodovka za mě řadí lépe než DSGčko. Takže jako ve spojení tohle s automatickou převodovkou za mě fakt moc dobrý. Olej, jak vidíte, vypadá krásně, zánovně. Budoucímu majiteli doporučím nejdříve za 5 až 7 tisíc kilometrů dělat olej. Tak a ještě zadní část vozidla, vidíte, moc hezky vypadá. Nebyl tady žádný incident vážnější, ani ze předu, ani ze zadu.
více prvek vidíte. Jako fakt krásný auto. Já mu nemám pořád něco vytknout. Samozřejmě stále zde jdou vidět určité prvky takové té lacinosti, ale určitě bych doporučil všem majitelům těchto aut řádně ošetřit podvozek proti korozi. Přece jenom ta antikorozní ochrana není až taková, jako například zrovna u těch evropských vozidel, ale to auto je fakt dobrý. Není mu co vytknout. Já jsem úplně zapomněl vám dotočit konec videa s tímhletím autem, takže to točím úplně v jiný den, než když jsem to auto natáčel a prověřoval. Ale zase na druhou stranu aspoň mám teďka nějak utříbený myšlenky a můžu vám říct nějakou zpětnou vazbu po nějaké době k tomu autu, jaké mám z něho pocity, nebo jaké jsem měl z něho pocity. I když ty pocity se moc nezměnily, to auto je fakt dobrý. Konkrétní kousek byl naprosto výborný a zároveň to auto prostě celkově nemá chybu. Je to dobrý kousek a když bych to měl nějak zhodnotit, tak za mě mají evropské automobilky velký problém. Obávám se právě s tím, že s nástupem elektromobility, kdy Evropa, řekl bych, že nastoupila dost rychle, tak se může stát, že s tím budou mít fakt v budoucnu velký problém, protože ono to nelze úplně tak rychle nejspíš připravit, navíc Euro 7, jestli někdo z vás viděl, co je v Euro 7, tak si myslím, že asi dlouho už se v Evropě auta vyrábět nebudou. A nebo někdo se třeba probere a bude to všechno úplně jinak. Klidně mi dejte vědět do komentářů, co na to říkáte, jaký máte názor na elektromobilitu, jaký máte názor na to, co se teďka děje na Euro 7 a podobně. A Xseat za mě je naprosto výborný auto a dokazuje to fakt jenom to, že Asie umí vyrobit dobrý auta a myslím si, že v budoucnu evropské automobilky budou mít velký problémy. Takže co dál? Prověřujte si auta, nekupujte si špatná auta, dávejte si fakt pozor na to, co kupujete, nenechte se ukecat od prodejců, pokud máte špatný pocit, je to váš pocit, nenechte si vnutit žádný jiný. A zároveň nezapomínejte, život je příliš krátký na to, abychom jezdili ve špatných autech. Ahoj!